Čus lidi, já vás vítám u dnešního videa, tentokrát je to ze hry, předtím to teda byla challenge, dneska je to ze hry a dneska jsem tu jenom s Martinem. Čus lidi. A dneska hrajeme z našeho serveru, co se týče na Minecraftu, a hrajeme tady náš paintball. Tak doufám, že nám to půjde, každopádně IP na tento server budete mít v popisku videa, tak doufám, že se sem připojíte, že tady budete hrát, je to tady dobrý server a máte k dispozici nás tady. Najít skoro každý den. A teď jsem dostal headshot, tak jdem na to. Vedeme, my prohráváme. Oh, teď jsem mu dal headshot, nice. Kde je ten další? Nice, pěkně. Jo, ok, zabil jsem, dáme toho. Dáme si víc her? Určitě. Oh, teď jsem dostal. Kolik máš, jak jsi na tom se životama? Patně. Já nevím, kde se to píše. To tam vždycky v chatu, já třeba už mám jenom jeden život, ty už ty ne. A už řeknou žádný, co? To už jsem prohrál. Druhá je. No, ty to potaháš. Určitě. Už to vyhodil. Nevyhodil. Jeden už vypad. Low man. Jo, to jo, ale. Náš builder. Já mám tady někde to. Nevadí, jdem dál. Prohra. To byl blue, ok. Jsem tam. Přijďte si lidi zahrát do server. Jsou tu možnosti vyhrát VIPčka na eventu. Zahrát si v Kido Survival, nebudem žádná buzerace, prostě zahrajete si, nás to potěší a server se rozvíjí, takže u toho nečekajte úplně něco jako je Kafkmania, prostě v Kido, pohodovej chill, žádný hroty. Jinak podle počtu lidí pak tam přidáme i třeba další minihry, jako se třeba Survival Games nebo možná i Bed Wars. Nice. Nice, dalšího jsem zabil. Tam dalšího jsem zabil. To nejde. Ajajaj, teď jsme se zabili navzájem asi. Jo, ten velkas už má jenom dva životy, ten lomen už jenom jeden. Já mám nula, bo. Jsem taky dostal. On dva životy a velkas má už jenom jeden, ale jsme dva proti jednom, takže bychom to teoreticky mohli vyrovnat na série na 1-1, když ho zabiješ. A ty už taky vypad, jo? Ne, zabil jsem ho, nice. Yes. Tak jo. Je to 1-1. Ty si to pak uděláš 6-3, ne? Tak to musíme udělat pořádně. Budeme psát skóre, hrajeme do 10. Do 10? Jo, dáme to do 10. Tyhle, to do 5 bych to dal. Tože, jak to napsal, ne? Tak do 5. Dobrý, jsme spolu, já jsem to říct napsal ani PB Blue. No tak on ti to automaticky dá, takový to bylo vyrobný. Jinak jak vidíte, tak ta arena je celkem pěkná. Jo, hodně pěkná, stavělý tady Martin, takže. Já vzor, no, dá jsem se ani záležit, aby to bylo souměrný všechno. Každopádně tady máme potom postavenou ještě další arena, a tu už nevím, kde je. Učení nikdy netrefím. Ou. Oh. Jaj. Jinak se chceme i trochu omluvit za menší neaktivitu a proto i vyšlo teď i tadyto video ve formě Let's Play, protože další challenge se teprve připravuje a nějak prostě se nemůžeme časově najít. Ale určitě, až se to natočí, tak to bude určitě sranda. Jsem dostal, už mám jenom jeden život. Jak je to možný? Zabil jsi někoho vůbec? Jo, někoho jo. Podle nády. Teď ne. Jsem zabil. Ty už máš taky jenom jeden život, koukám na to, bacha na to. Nice. Von. Jsem zabil. 2-1, nice. Ty vole. To byl blue.
Oh. Jinak z tady toho serveru vlastně můžete i vidět streamy, odkaz na Twitch kanál bude také v popisku videa, kde z tady toho serveru často streamujeme, takže když tady budete hrát, tak se můžete objevit i na streamu. A dejte nám odběr, like, komentář, budeme rádi za jakýkoliv ohlas a potřebujeme aspoň 100 odběratelů, aby jsme Jo, mohli zabrat. chybějí 3 odběratele do stovky, aby jsme si mohli vytvořit vlastní URL a náš kanál byl tak lehce hledatelný. Takže budeme moc rádi, když to hypnete a teď mě zabil Vilda. Well, that is good. Musíme nějak tam naběhnout společně, to nemá cenu takhle postupně tam nabíhat. Tvoje mě trefila jen odkaď, A já už kámo. ho taky trefil teď. A kámo, Vili. kde je tam ten? Aha, teď jsem dostal, ani nevím jak. Od Vilíka si dostal. A jo. 2-2. Mám 2 životy. Ty už jenom jeden, Chtěl kámo, snaž se. jsme se trefili navzájem s tělou Max. Nejsou moc dobrý, bro. Nice, dalšího jsem zabil. Máš ho? Nice, mám ho. Nice, vyhrali jsme, nice. Dobrá spolupráce. Jaj. 3-1. A tak jasně je to placený, jsme se dohodnutí, že nás nechají vyhrát, máte styl. To jo, ty vole, náhoda, Já jak už jsem se. seržant v tom. Jak ty to máš napsaný? No, ty to vidíš, že to tam mám napsaný. Sergerant, co mám já? Nevím. Nemám nic. Tak Třeba podívám. Ty sergeranta. Pojedem. tady si můžeš i kupovat v shopu, si můžeš kupovat lepší zbraně, Já víš vím, to? jasně, vím, vím. Nikdy jsi... Lepší zbraně. No, jo. To úplně neznám. Podle mě jo. Oh, granát po mně hodil a jebnul mě. To já nevím ani, že existuje. Tady si můžeš koupit granáty a všechno. Tak si koupíme nedávat, to je ústý. Ajaj. Tam vpravo máš keše, že jo? V té tabulce. Jo, už to všechno. Ale já už celkem dostávám. Jo, Dal já jsem taky. Vildovi headshot. Moc se nevytahuj, Vildo za chvilku umře. Jdem spolu, pojď ke mně. Jdem si navzájem kryt prdě. Aha, dobře, už mám poslední život, nice. A zabil si Vildu, teď už je tady jenom ten lolman. A ten tě zabil teďko, sakra. Nezabil já, jo, teď mě zabil. Já jeho taky. Kolik má ještě životů? Ještě dva. Já mám jeden. Tak to zvládni, já už jsem vypadl. A jaha. Jsem prohrál. Takže je to kolik? 3-2? 3-2. To radši budeme psát, abyste to nezapomněli. Já jsem korpora. To je korpora. Nevím, tak to je asi, jelikož to je ještě horší než seržanta tím, že jo, protože to vidíš po barvě. Jo. Tak já už jsem dal celkem 69 kilů, že jo, teď v té tabulce, kolik ty? Kilu, počkej, si posunu Skype. Kills 43. Tak to bude ono. Tak jdem na to. Tady už ty tyhle se nevěděl, tady fakt je ty. Nice, zabil jsem Vildu. Skupám možnosti toho shopu. Is good. Nice, zabil jsem Lolmana. Nice, zabil jsem Vildu. A on mě zabil Lolman. A já jeho taky, takže nice. Oba už mají asi jenom 2 životy. Dobrý. Teď jsme na ně celkem lítli. On tam hodil nějakou bombu. Dobrý. A já i Velda mě zabil. Ale on už nehraje. To jsme celkem vyřadili rychle. Velký z good skill. Nice, zabil jsem ho. Win blue. 4-2. A blížíme Pohoda. se lidi do posledního kola. Ještě tady není s náma černý rapper. Jo, ten chybí no dneska. On už... To jsme bohužel v této noční době neto. 4-4, jak to tam napsal, ne? Nesehnali.
Napiš mu, nic neskoušej, hezky. 4-2. Mám 860 cashů. To je dobrý. Jak jsi na tom ty? 800 mám 465. Oh. Já už teď jsem dostal. Ale zabil jsem taky Veldu, takže nice. Jsi skoupil granát? No, zkusil jsem to, ale nevyšlo mi to, takže to bylo úplně jedno. Aha, teď jsem dostal já zase. To je taky celkem vyrovnaný, ty vole. Chci, když mám teďka tohle jako čára. Jo, tam udělal granát, co mám chcípnout. Jo, dead. Já taky. Mám poslední Ale já život. ne. Mám poslední život. No, ty vole, jsem tam zrovna vlítnul, když tam dal tu. Ty máš dva životy. No, tady dobrý ještě. Musíš to Čára. potáhnout. Jo, aha, já ty vole. Lolman má dva. A ten malý škodu si má kolik? Nice, zabil jsem Lolmana. Oba mají jeden život, už jsem mrtvý, musíš to zvládnout. Oba mají jeden život. Aha, dík, ty vole. To zvládneš, oba mají po jednom životu. Ale čo mě killnu a já chytnu rage. Já tam, čo mi tam stíle, já tam vlezu a on zabiju mě. Jednoho si jsem dal. Nice. Bon. Jsme vyhráli. Pátý kolo. Tak jo lidi, tohle by bylo všechno z tohoto dnešního videa. Berte tady takovou menší jako pozvánku a chtěli jsme vám ukázat, co si tady můžete třeba zahrát, když se sem připojíte. Jak vidíte, tak tahle mapa není vůbec špatná, že se na ní dá prostě krásně zahrát a je symetrická z obou stran. Já se teda tady už odpojím na to do Leaf. A jak vidíte, tam to jsou jenom prostě buildři, nebo jeden z toho je hráč, jeden z toho je náš builder a prostě klidně si s nima zahrajeme, jsme v klidu prostě, žádný hroty vůbec, v pohodě. Tady to si nevšimnete, že tady teď hraju survival, to je tak ve volném čase. Každopádně pokud si chcete na tento server připojit, tak si nezapomeňte dát VES 188, více informací budete mít v popisku videa jako IP a ještě IP TeamSpeaku a odkaz na Twitch kanál, kde často streamujeme. Tak a my se na vás budeme těšit u dalšího videa a mějte se, čau. Čus.